Chci se s vámi podělit o příběh naší čtyřčlenné studentské rodiny. Jmenujeme se Hanička, Terka, Kačka a Kája. Je nám kolem 19 let a studujeme vysokou školu v Českých Budějovicích, především ekonomického směru, kde jsme se konec konců poznali. S Kačkou se znám Hanička vlastně o trochu dřív ze střední školy. Bydlíme ve společném bytě, který rekonstruujeme po našich rodičích. Taky se učíme manipulovat s našimi výnosy, vlastně s našimi financemi celkově, kdy si musíme učit, co bude třeba na tu rekonstrukci, co má přednost, co utratíme za to bydlení a vůbec za jídlo. Potom vám představíme, jaké výdaje jsou pro nás nezbytné a bez čeho se dokážeme obejít. Potom manipulujeme s volnými zdroji, které samozřejmě někdy zbydou, takže se učíme investovat, rozvíjíme nějak svoji finanční gramotnost. Dále se rozvíte, co rádi papáme, takže snažíme se vařit tak, aby nám to chutnalo, a zároveň, aby to nebylo moc finančně nákladné. Zkoušíme investovat do bitcoinu, slavíme Vánoce ve velkém stylu, ale zároveň jsme rádi, když jedeme domů za rodičemi na oběd. Zdravím, teď vám ukážu medailonek naší rodiny. Já jsem osobně zastupovala postavu Terky a teď vám tady vždycky ukážu fotku a řeknu vám vždycky něco k té postavě. Momentálně jste mohli vidět studentku Káju, která je 19 let, studuje na pedagogické fakultě a má brigádu v DM. A jednou týdně vede kroužek cvičení pro malé děti. A jejími největšími koníčky je fitness, yoga a běhání. Momentálně jste mohli vidět studentku Kačku, její 19 let, studuje na VŠTE a má brigádu jako servírka a jejím největším koníčkem je sport. Dřív se věnovala pořádně basketu, ale bohužel teď kvůli vysoké škole se už sportu věnuje pouze rekreačně. To byla studentka Hanička, ty je 19 let. Ráda fotí, kreslí, maluje a učí se různýma jazykama, například ruštinu a občas cvičí judo. Studuje ekonomiku a management na Jihočeské univerzitě a přivydělává se jako lektorka němčiny a učí především malé děti. A teď jsem tu zbyla já, která stvárním vlastně studentku Terku. Je mi 19 let, studuju na ekonomické fakultě, mám brigádu ve speciální stavební firmě, pracuju tam jako sekretářka, dvakrát týdně trénuji disco dance. Děti od 7 do 12 let a mojí největší zálibou je tanec.